180 balíčků, dvě soutěže vyhlašu. Brigadito. Super duper kartu. Tady ta super duper karta, dívej. Ten to není. To je? Je tam co? Vy, jo? To je kartičko. A jaký rainbow? Double complety! To je Ik, to je tvůj, to je Erik Pik, ne? Jo. Zlatý medailon. Yes! Čau lidi, vítejte v další hodinu Patrikových pakešů. A kde máme Erika? Kde? Že byl asi době? Kde je Erik? Cože, cože? Erik je tady! Tady je Erik! Tak, a dneska máme velký díl, že? Šest boosterboxů budeme otvírat. To nám zabere tak hodinu. Jeden boosterbox si beru do svýho skladu, ten vám nedám. A rozbalujte, vytáhněte balíčky. Teď 180 balíčků a skoro 2000 karet. Takže začněte otvírat, otvírejme. Otevřu tohle. A jdem, hele, otvírejte zběsilé, prázdný karty dávám do toho. A po minulé soutěži nám chyběla odpověď, byla jedna karta. Takže, Jirko, otvírej. Takže já teďka vyhlašu jinou soutěž, nebo spíš dvě soutěže. Odhledej, dvě soutěže vyhlašu. A to tak, tipněte se, kolik nám bude chybět těch vzácných karet, je jich tam 60. Kolik nám bude chybět vzácných karet? A druhá věc, kolik si myslíte, že nám bude chybět reverzo holoka? Hele, první karta! To ještě nemáme. Hele, to je Club Trainer Gallery. Ano, a za ním, dívej, Eriku, ty co tam je? Nevím. To je Miraidon. Miraidon, to je tvůj Miraidon. Brigadito, ano. Tak já jsem zvědavej, jak nám to půjde, já už ani je to. Co to je? O, dvě reverse holo a klevky. Tady je, hele, dívej, Eriku, je nějaký shiny, víš, že? Shiny. Hele, tyjo, zatím nic moc, že? Je tam co? Miriam? Ne, a to už napadlo, ale já se sám dělám. Dej mi to, dej mi to. Ne. On našel toho vzácního Miraidona, to je $250. Eriku. Ale stejně ho máme, ale nemůžeme. To je jedno, Miraidon, hele, on má docela krásný centering, teda, hele, to musím říct, že fakt dobrý centering. Co, a máš tam i rekord toho, Koraidona? Ne. Jufu Antku, Rion. Hezky, to taky ještě nemáme z těch Trainer Gallery Riolu, hele, zatím nám to padá, už máme druhou kartu, která tam není. Já vás upozorňuji, dívejte se na celý díl, protože můžete dopočítat se, když tak těch karet, co najdem nebo nenajdem, abyste trefili správný číslo. Gardevoir EX. Eriku, hledej, co se mi tady ksichtíš? Co si ksichtíš? Otvírej, máš karty, hledej. Máme toho dneska moc. Co, Miriam? Ne, ale ten full a alt a. Děj slon, nechciš tady. Hele, to je další ten, hele. Já ještě, hele, a když se dostaneme k té soutěži, kdo uhodne správný číslo, kolik nám chybí těch vzácných karet, těch 60, anebo kolik si myslíte, že nám chybí těch reverse holo, tak já pro ty, co uhodne reverse holo, Ghost, tak nachystám všechny holokarty staré ze Scarlet and Violence a ty, co uhodnou vzácný karty, tak tam nachystáme nějaký speciální karty, který můžete vyhrát ze série Scarlet and Violence. Wow, monkey! Musíš nám trošku zrychlit, musíš dělat rychle, hledej kartičky, hledej ty pěkný kartičky. Hele, tam něco je. Je, tam je ten task, co to ukazuje. Dívej, EXka task. Slon? Task. Počkej, nám chybí ten EX? No ne, ale nám chybí poslední karta, co nám chybí, je tady ten task, ale ten bílej. Je, profesor Rosroč.
Hotovo? Tak na, tady máš další, dívej. Na tě. Eriku, tady máš další. Ne, ne. Otvír, hlej Pokémony, co tam je? Běží za svýma. Další EXka, Koraidon. Dívej, Eriku, to máš svýho Koraidona. Ne. Ne, takhle dej, najdi nějakou svou krásnou kartičku. Uh-huh. Tak na, ale ne, ukazuj ty kartičky, co máš. Už ne. Na, ty nechceš otvírat? Tak hledej, hledej kartičky, jo? Dívej se na kartičky. A já to už ne. Musíš, dívej se, kolik tady toho je, to musíš ještě otevřít všechno. Trenér, sakra, Katy, už jsem se lepil. Katy, já už jsem chtěl viděl trenéra. Je tam něco? Jo. Ale tohodle už taky, myslím, máme v albumu, tady ten nám nechybí. Wow, to je Heraklos, to je velký bak, že? Co to je? Říkej mi, co to je. Nevím. To je Heraklos, Heraklos. Hele. Co? Co to má asi jako zásnou kartu? To je ten full artovej, to je ten alt art, teda full, pardon. To je ten alt artovej Spidos, ty bogo, pěkně. Máme, nám se to na začátku rozjelo, teď jsme se trošku zastavili, a zatím tam nic není. Já budu muset asi... Já chci nějakou tu zlatou kartu. Tak. Neboj. Magnezone, full artové, dívej Eriku. To je kartička. Jaký Rainbow? Rainbow, no, to je Magnezone. Ty taky ještě nám máš těch 60, bacha na to. Nezapomeňte dívat a počítat, co nám chybí, já si myslím... Tady jsem měl dvě karty, ale paťáku. Eriku, to máš toho svého Koraidona, a tady, ale tudle, tuhle taky nemáme ještě. Takže, hele, říkám, otázka, bacha na to, otázka je, kolik nám chybí karet z těch 60, co jsou nad těch 198. A vyhrajete, a pak ještě si koupněte tipnou, kolik nám bude chybět reverse holokaret. Reverse holokaret, kolik nám bude chybět. Je už dlouho nic nepadlo. Dívej, Riku, to je, víš, co to je? A to je zase ten tvůj Koraidon. Full artovej Koraidon. Já už padl hodněkrát, my už se si ho... Koraidon. Koraidon, Rainbow Koraidon, ano. Koraidon. A druhýmu vítěz, ano, buď se, podívej se na kartičku. A druhýmu vítěz, já něco namíchám z těch karet, co nám zbylo, ale já bych ráda, aby nám padla nějaká zlatá karta, třeba zlatý Koraidon, ne. Ale já chci, dneska je to Hunt na Miriam. My musíme najít tu Miriam a zatím ty jo... Já to mám zlatou. Ale Pokéball. Já to mám zlatou. Pokéball nebo Miraidon, Koraidon? Koraidon! Ne. Pokéball. Ne. Rer, K, A, N, Kani. Zlatá karta, dívej Riku, co to je? Candy. Candy, ano, zlatá karta Candy, ale já chci Rainbow Koraidona, Miraidona. A hlavně chci tu Miriam, tam jsou dvě. Haleluja, tam jsou dvě Miriam. Já chci aspoň jednu, ale chci tu vzácnější, tu altátovou. Protože tohle je poslední a poslední, co otvíráme Scarlet a Violet. Víš, už anglických nebude. Máme pro vás nachystaný japonský díly, teda japonský. Skvapkabily. Máme nachystaný ty japonský Scarlet a Violet. Ty jsi ale... Ne, ještě ne. Open tohle. Hele, ty vám se to nějak zmenšuje. My otvíráme jak steklí, ale zatím teda jako hodně špatný, si myslím, ne? Jako na karty, co nemáme dobrý, ale... Mně tam absolutně nic nepadá. Miraidon Nevím, Koraidon. A to máš, dívej, to máš Koraidon a Miraidon, to máš oba dva. Ty máš přece Erik Urák, dívej, tohle je Koraidon a tady máš Miraidon. Hele Miriam, to mi chceš říct, že když mi otevřeme, to už máme. Jo, tady ten slobru. Když otevřeme 2000 karet, že v něm nenajdeme 180 boostrů.
Bigger, že nenajdeme aspoň jednu Miriam. To musí být ale asi hodně těžký najít. Najít tu Miriam, tyjo, jestli to tak bude. Já bych chtěl vidět, kdo ji našel. Já občas přehlídnu kartu, že když střídíme karty, tak najdeme karty, co jsme zapomněli. To se nám stalo už taky pokaždé. Shiny? Ano, tento není shiny. Co máš? Miriam? Ne. Ano, kompletní! Tohle je karta, co nám... Počkej, to je ta poslední karta, co nám chyběla do 198 karet. A máme hotovo. Miriam, aspoň jedna. Je to... Ne. Gold? Zlatý medailon? Počkej. Neukazuj to teda do tři. Tady je ten alt-artovej Gyarados. Toho taky nemáme. Jo, Eriku. Dívej. To je prostě hustý. Jak se jmenuje táta, víš to? Mirek? Mirek. No a dívej, a tady je, dívej, a tady je Mira, to jak táta, Mira, Don, vidíš to? Co? Ukaž. Tu už máme, ale to je tam zase nějaká ta sloupouk. Jo, sloupouk na ulici, jo, to máme rádi, sloupouka. Sloupouk další, hele. Dáme na výměnu, co? Já. Nebo dáme jako kartu, co můžete vyhrát, uvidíme. Poskládáme to nějak. Dáme ho do albumu. Je tam? Je tam pečí, já jsem pečí. Zlatá. Počkej. Miriam. Ne, kecáš. Ale ne, je ta altartová nebo tajná? Ukaž. Já nevím, jaká, já tě nerozumím, ale je to tato. To není ta, ale to, ano, to je Miriam, super, to je první Miriam, ale to není ta nejzácnější. Ta nejzácnější je ta, ona tam takhle stojí. A jo, jak to je altartová, tohle je normální full artovej trenér, krásná Miriam, taky má velkou hodnotu. Jo, jsem ale, ano, jak tam má ty knížky, my chceme tu altartovou Miriam, ty aspoň, že se objevila. Podívej, Eriku. Táček, bird? Ještě super duper. A chceš tady tu chceš tohle, super duper kartu? Já ti nechám, jo? To bude Erikova karta. Jsem to chtěl, jo. Miriam? Ty jo, ta ona? Je to gold, Eriku? Eriku. A počkej, to je gold? To je další. Počkej, to je gold karta, Eriku. To je gold Koraidon. To je ten... Já ti ho půjčím, já do obalu. A ještě nám chybí ten gold Miraidon. A budeme spokojení. My máme toto. Eriku, to je, co to je? Nevím. Ale víš, pík. To je tvůj, to je Erik pík, ne? Máš tu zlatou kartu? Tak, teď. Hele, aby jsme splnili, tak potřebujeme ještě zlatýho Miraidona a altartovou Miriam. Já vím. A mě nic nepadá prostě, parikuj, padá a mě to nepadá. A dívej, já ti ještě můžu dát, dívej, tady je zlatý candy. Spapáš ho? Jo. Zlatý Miraidon? Jo? Počkej, dáš dvě karty. Počkej, on tady má toho další. Počkej, co jsi říkal? No, zlatý Miraidon. Yes! Ty bogo! Tady je zlatý Miraidon. Takže hele, my nebudeme křičet, Eriku, ale dívej, tady mám další. A je to dneska už třetí karta zlatá, že? Dívej, to máš zlatý Miraidon a zlatý Koraidon. A dneska, Paťáku, vytáhni ještě tu zlatou, teda poslední asi Miriam. Jo, to teďka se to rozjelo, teďka to je pasáž, teda to musím říct, že já už to nemám kam dávat. Koraidon, Miraidon a Dondozo. Počkej, já to budu. Miraidon, Koraidon, no. Ralst, tu taky ještě nemáme trainer galerii. Tady ta, mě nevíde za to folie. Nevím, zlatý kladák, zase, to je ten alt-artový Great Tusk. Tyhle ty alt-arty jsou opravdu nádherný, fakt nádherný. Ale tam se neopakovaly karty, že ne? Až teď mám podle mě magnezol. A já už vím, co tam je. Tu
Arcanine. Ale ten Arcanine, Arcanine je krásný, prostě to je dobrá, krásná kartička. Ale jo, něco dostali na výměnu, něco budete moc vyhrát. My výherci do typu správný číslo. Když tak detail máte v popisku videa, co máte typovat, tak my karty nadělíme, pošleme kartu dvěma výhercům. Zbytek karet pošleme do dětského domova, že jo, na klokánek. Mám taky kartu. Mám trenéra. A já mám trenéra. Profesor Rosruš. A toho, ale my si tak, ale tohohle profesor Rosruš nemám. Mám Gardevoir. Gardevoir je. Ale má. No a co? Bombardier, ale toho myslím, že nemáme tady tu trainer galerie ještě. Tady ten trainer, ale mě zajímá, kolik z těch 60 nám bude chybět. Doufám, že nám nebude chybět jenom ta Miriam, jakože nám bude chybět jedna karta. Já jsem předpokládal, že když otevřeme tolik boosterboxů, že ji najdeme, ale jo, ha. Ale tohle je fakt jako, tohle to je fakt jako dobrá karta, i tohle je dobrá karta, tohle je taky hodně dobrá karta, ta Miriam, ale já chci tu alt-artovou Miriam. Ale prostě, hele, bude Hollywood, já chci, aby byl Hollywood. Hele, já tam mám nějakou, tuhle tu trainer galerie ještě nemám. Hele, to poskládáme. Hele, Paťo, jestli nám bude chybět jenom jedna karta, jakože Miriam z těch 60. Poskládáš ty kartičky, Eriku, ty? Poskládáš jich něco? Poskali nám. Jedeme zrychlit, musíme zrychlit. Tady se nedá moc stříhat, to bude přes půl hodiny nebo 40 minut. Ale už si teď už čekáme jenom Miriam, jsme našli skoro všechno. Ale máme? Jo, to je ta se mi líbila. Ta Rountula, alt-artová, trainer galery. Dobrý, tady ta nám taky chyběla. Eriku, dívej, tady je Spider, Eriku, dívej. Dívej, tady máš Spider. Ale já musím. Já mám metodu. Pokud chcete všechny karty nebo nejvíc karet, kupte si ten case. Ten case nesklame, opravdu tam najde hodně věcí, že? Hele, já tam mám už nějakou jenom trainer. Další trainer galery, co nemám, ale paťáku, dívej. To je ten krokodál, co neumíš poznat. Sandál. A ještě panda. Pandu chceš najít? Tam bude nějaká panda? Ne, jestli mám nějakou pandu tady. My už hledáme jenom jednu kartu a to je... Mám dvě karty, paťáku. Ale ty dlouho by máme. Hele, ale to měl Erik, ty jako zahodil tu Eriku. Jo? Jo? Eriku, ty jsi zahodil na zem, super. Jsi takový hodnej. Já taky. Moc si pomohl, děkuji. Hele. Já to hodně dělám. Už se to opakuje. Eriku, dívej. Já taky. Tu, my, tři. No, nám už padla dvakrát Miriam, ale my hledáme ten alt art. Hledáme alt artovou Miriam. Podle mě odhadu, že by to mohl být poslední booster box. A jestli nepadne v tom poslední booster boxu jako Hollywood. Hele, ta, co nám chyběla dvakrát, tak už máme taky. Tam, že jí máš. Já mám taky. Já mám taky trenéra. Profesor Rosruš. To je ten profesor. Oh, hezká. A já mám hezčího profesora Rosruš. Začíná být trošku nervózní. Jestli ta Miriam nebude jako Hollywood. Ten Arcanine už je fakt štve. Jo, no tak hele, kdo typne reverzolo Arcanine, až se dostanete Arcanine, pak dostanete Speedusa, nebo jak se jmenuje, ten tady taky pořád, opakuje se tisíckrát a my nemůžeme najít svou Miriam. Alt artovou. Žádná Miriam. Další zlatá karta. Ty jsi sám říkal, že už máme všechny tu tašky, tak nemáme. Tady ten poslední full artový Great Tusk PX. Hele, já ti říkám, nám bude chybět jedna karta. Nám bude chybět jedna karta. A nebo je pravda, že tam ještě jedna zlatá. Dívej, Eriku. Tam ještě myslím jedna zlatá karta s Pokébolem.
Eriku, nechceš si otevřít balíček? Trenér. Profesor Sroč. Ne, slow bro. Slow bro. A ty... Hele, ty karty jsou fakt krásný. Padají jako pěkně, tady je pěkná už hromada karet. Erik nám je tady poskládá. Ale já mi chybí tak půl booster boxu a... Tady je ten alternativní Arcanine. Hele, já ti říkám, my to ne, nám bude chybět na ta jedna karta, to Miriam. Půl booster boxu? Jo, ani ne, už čtvrt booster boxu. A jestli je máš Miriam, je to nezajímá, chci Miriam. Koliku, dívej. Tobě to musí zajímat, tobě Eriku, promiň, ale dívej, co máme, dívej, Eriku, dívej. Víš, co to je? Miriam. A... To je Miriam. Takže je to doma, Eriku, máme to. Ty vole, padlo. Červený, že jo? Ahle, počkej. Aktuálně, kolik karet z těch 60 nám bude chybět? Zlatý další milion, dobro. Zlatý bombonek nám chybí ten teda bobonek. Zlatý pokeball si myslím, že tam je. Tady další to taky nemáme, Kyria. Zlatý, nech nám chybí, podle mě tam zlatá karta s tím, s pokebolem a je tam ještě jedna zlatá energička. Takže jestli chcete najít co nejvíc karet, prostě... Miriam? A tohle máme trenér. To je další trenér a to jsou ty alt arty, podle mě. Jak ten těk, to jsou ty alt arty jsou dražší, pěkně. Ale je to dobrý, je to doma. Já už jsem klidnej. Pokud chcete najít karta Miriam, musíte si koupit... Ještě... Co je, máš druhou Miriam? A jo, to je Alt Art Gardevoir, my už jsme ji našli a tohle je taky karta za 200 dolarů. Eriku, poslední balíček. Uděláme poctivě tady tenhle, otevřu paťáku. Já taky udělám poctivě. A už není. Už není, tak. A my uděláme... Ne, já to mám holou kartu. A já udělám poslední balíček, poctivě. A Miriam. Tak počkej, energitka, matrel, zangus, tohle ještě, pačirisu, nevím, bombirdír, jedna reverzo a druhá, banet EX. Tak jdeme spočítat karty, děcka? Ne, jo. Kdo to bude uklízet dneska? Já ne. A kdo, tata? Jo. To znamená, máme tady 60 karet, 2000 karet a padla nám ta Miriam. Alt Artová, krásná karta, ale padla nám i normální Miriam. Padly nám zlatý karty, jak Miraidon, tak Koraidon, tak nám spadlo Candy, spoustu dalších trenérů, Katy, Arven, tady je další tam Miriam, třikrát Miriam, profesor Srč, jak pán, tak holka, a padla nám i ten Alt Artovej, Miraidon, Gardevoir, Greitas, tady ten Spidos Alt Artovej EX, Gyarados Alt Artovej, tady ten Patrikův Arcanine altkartovej, pak jsou tu full arty Magnezone, Koraidon, tohle není, Iron Trask, Great Trask, další Iron Trask, tady je ten Tutku, tady jsou už Trulgary, tady Erikův Starly, Taurula, to ty patří, ty jo, dosím do toho. Bombardier, Sandal, Dondozo, Raz, Grivor, to je otočený, Klaučoro, Kirlia, Klav, Slowpoke, Riolu, Koraidon, Magnezone, Onkoloin, Spidos, Greitas, Koraidon, Magnezone, Bane, Arcanine, Onkoloin, Grindevor, Arcanine, Iron Thread, Iron Trap, Spidops, Banet, Gyarados, Toxicolo, Arcanine, Miraidon, Spidon, Grivas! Tak co, paďáku? Super duper, kata, super. Julia. Super duper, Eriku. Bylo to super, ty jsi dneska nechtěl, tebe to dneska nebavilo. Super duper kartu. Super duper kartu, tady je ta super duper karta, dívej. To není. To není super duper karta, a která je super duper karta? Ukaž mi. Mm. Ukaž mi, která je podle tebe super duper karta. Tři super duper karty. Co, Eriku, která je super duper karta?
která? Byla to ta Gold? Tady ty tace jsou super duper. Gold je super duper karta? Ne, není. Která? A co tam byl? Pejsek? Nebo kdo tam byl? A tady ten Koraidon? Super duper karta? Slowpoke? Nebo co tam bylo za obrázek? To je super duper? Není super duper. A která je teda super duper? Tady ten Spider? Hm. Tenhle Spider? Co? Tato. No Eriku, tak která je super duper karta podle tebe? Nevím. Nevíš, není žádný super. Tak my se nezapomeňte na naši soutěž. Typujte, kolik nám chybí z těch karet, nad, ty, co jsou nad těch 60, ty, co jsou nad těch 198. A typujte, kolik si myslíte, že nám chybí reverse horo z těch základních 198. Výherce vyhrajou všechny holokarty z tady ze Scarlet a Violence a druhý výherce dostane překvapení. Nechte se překvapit. Tak příště budeme otvírat paťáku japonský. A kde je gold? Gold, já tady, dívej, tady máš gold. Gold a gold candy. A kde je tohle? Tohle není gold, nemačkej to, Eriku, ty karty. Ten, takže příště otevíráme japonský, Scarlet and Violence, tam může být taky Miriam, chceme jít najít. Tak se rozloučíme. Eriku, co se říká? No, jak se říká bye bye, co říkáš ty? Podívej. Čau kids, ne? Čau. A podívej se na mě a řekni mi čau kids. Čau kids. Čau kids. Kids. A příště si uděláme svůj malej díl. Jo? Tak se mějte, čau.